našeho dalšího dílu z GTA Online. A zrovna tady mám upozornění, co mě vyskočilo na mě teď při zapnutí hry, že jsem obdržel $500,000 vlastně na účet GTAčku, což se určitě hodí do nějakých budoucích investic. Chceme přece jenom ten hangár a další věci. Rovnou se vrhneme na to, já doufám, že mě to hodí tam, kam jsem chtěl. Což je zase nějaká... Ne, zase mě to hází joining GTA Online. Že zrovna je vlastně nějaká akce, třinásobný RPčka a cache. A teď mě to připojuje vyloženě do onlineu, tak uvidíme. Jestli se načte vyloženě online nebo to. Když tak se zase jakoby odpíchnu a znova to spustíme. Jo, jsme zase v online. Už tam máme naše autíčko. Ne, nejsme žeby. Fakt ne, tak super. Stockpile. Jo. Tak budeme lítat s letadlama po dlouhé době. Možná. Ty vole. Jak you happen kick it from job? Tak moment. Vememe si tady káru. A nedá se tam někde dostat to? Skrz mapu, já mám že jo, ne. Ne, to je něco jiného. Ne, že by to, že bychom se dostali k tomu jobu takhle. To je taky něco jiného. Tohle taky. Já mám dojem, že tam bylo. Ještě bychom se mohli někdy podívat sem taky, protože tady máme fabriku na trávu. Tak jestli nám to hodí už nějaký cache. Já si dám trošičku blíž mikrofon teda. Nenabízí mě to tady nikde. Tak počkat, tady to bude někde v té online. Job. Quick job. Ne, random, tak to ne. Play. So Rockstar created. Race in it match. No to jsou asi zase race, že jo. Tady bylo nějaký letadlo. Tam dostaneme přes tohle. To nevím, ale... No asi to vememe na hlavní obrazovku, se připojím a... Hned jsem tu. Tak, už se nám to konečně načetlo. Doufám, že už nás teď to nekikne. Že budeme pokračovat tak, jak bychom měli. Teď je to teda, koukám s nějakýma rikopotvorama. Snad to půjde dobře. Já si myslím, že v tom lítání snad nejsem zase tak strašný. Uvidíme, uvidíme. Ahoj. Dopíše. Nějaký čicháček.
nebudem tady čekat, sice je to taky čeká, nebudem tady doufám čekat to 10 minut. Tak co? Join the cons. Jo, jasně. No, už by se mohl připojit. No, vykopněte ho. Když ono to myslím nejde, teda když se připojuje. Nebo nejsem si jistý. Jo, on to ten svátek se hostuje. Jak letí ty lidi, odejdou všichni. Tak koukám, že se nám to konečně povedlo. Chce host se od... Ne, svátek chce se, se neodpojil, dobrý. Super. Ale odpojil se aspoň tam ten. Byl nějaký bug nebo kick, já jsem to teď on zrychlil, což jste si mohli všimnout určitě. Takže to máme hnedka ready, tady nepotřebuji nic to. Jo, na dva týmy jsme, jo. A já teďka přemýšlím, já tu vůbec nevím, o co tam šlo v tomhle tom. Tak uvidíme. Ten čekáček je proti, jo, je proti nám. Tady je 6 tady. Nás je 5. Dude, jdem na to. Já se krev přemýšlím, o čem to bylo. Jas. Si to jsou jako závody. Vypadá to, že... přemýšlím, co tady jako jde. A deliver. Jo, takhle, jako musíme chytit tohleto a pak to doručit k nám, jo. Teda ne. No, možná bude rychlejší to tady něco čapnout a doručit to, než se tady střílet s nima. To bylo trošku ofous. Ale vedem. Bude dobrý, to dáme, hoši. Co pak ty tady sám? Sundal jsem ho asi na něco. Jo, oni můžou krást, jo. Takhle, pak se tady krade. Je to jako jenom nějaká ta... Takže tím jsem nikoho netrefil.
Tak to teda ne, chlapče. Bez zaměřování, to je strašný. Sedm minut na to máme, jo. Sakra. Se rychle, teda pomalu se nabilo. Ne, to nejde bez zaměřování, ty zrlec to vypouštět. To je debil. Jo, to nám pomůže. Atentát, vole. To je prděl docela, tohleto. Jsme docela dodělaný, tyjo. Jako skončí to tím, kdo na konci bude mít víc vlajek, teda předpokládám. Tyjo, neříkej, že jsem ho sundal. Fakt, že asi jo. Jo, tak to se moc nepovedlo. To se vůbec nepovedlo. Je furt jsme docela vyrovnaný. To zamrzí, co chlapče. Oh, začínám být dobrý. A teď jsem to zakřík určitě. Se můj fakt sebral, ty. Hezky pěkně. Tak to se nepovedlo. Rychle, rychle, kejmoši, ať vám pomůžu.
teda ne, chlape. Na to zapomeň. Pojďte, to dáme. Jo, koukněte, skočilo tam. Se mělo opravdu asi nějakých 100 000, takže fakt tam skočilo těch půl mega. To je dobře. Ale tohle je docela fakt zábava. No, měl jsem to udělat dřív. Teda dřív díl. Jsem mu to tam pěkně nasolil. To se povedlo, ty vlastně tady v tom ještě vycvičím pořádně. Oh. A doufám, že jsem aspoň sejmul. Ty krásně, už se blížíme. Devět sekund, to tam nestihnu doletět. Ty jo, jsem vám mohl aspoň třeba to sejmout. Ale uvidíme schválně. Ty jo. Koukněte na ty cache, ty vole. To se mi líbí. To se mi fakt líbí, tak to budeme asi hrát dál, ať si trošku nahrabem. Jak tak na to koukám. Vždycky na 10 minut teda. To se asi moc nepovedlo, Haši. Že tam se mě trošku nepovedlo. Už to začíná být trošku na nože. Ty svině jedna. Chtěl určitě krást. Jo, někomu se to povedlo, ať tak na to koukám. No, kdybych tady nestřílel a ukradl si to, že jo, tak by to bylo lepší. Dost.
když nás je takhle pár. Se ani nedivím. Ty jo, neříkej, že jsem to udělal já. Jakože... jsem ho takhle sundal. Jo, hoši, jste se nějak rozjeli, ne? To teda ne, my to musíme vyhrát. Já vím, že jo, asi víc, no, prostě to je blbý. Tak to se zrovna nepovedlo. Blbý, že to. Bych chtěl jako fakt letadla. Ne vrtulníky, ale vyloženě jako letadla. Ať seš jaká seš národnost, i když seš od nás, tak to máš jedno prostě. No, aspoň z RPčka si aspoň vydělávám, no. Kam to kdo schoval? Jo, to půjde. Na hovno, jich je víc. Kamikaze. Nemá smysl tohle. Nemá smysl. Že jich člověk nemůže vzít víc, tě. Hajzle jeden.
smysl tohle, protože jsme byli vyvážený počet, tak je to něco jiného. By mě aspoň potěšilo, kdybych ho teďka sejmul. O, tak. Nem dělat nálety. Kde je nějaký, který stojí na místě, tamhle. Tyjo, dobře, já... Ten poslední závěr se mě fakt pomet, se musím pochválit. Tyjo, tak až teďka jsem si všimnul, že celý ten jeden jsem vlastně nenatáčel. Ale na rovinu o nic moc jste nepřišli, jo? Dobrý, no. No. On je tu ještě jeden Čech, a? Tak jo. Ne, jsem Slovák, no ta jedna. Ty je 142 tisíc jsme mohli mít. A tak aspoň těch 75. Je pěkných. No, o moc jste nepřišli, prostě bylo to... De facto zase 4 proti 6. Takže jsme se spíš tak jako řezali mezi sebou, to bylo celý. Zkusíme ještě třeba tohle. Zkusíme tohle, to tam už budou třeba zase jiní. Ne, počka, to je ruština. Nějaký dítě asi. A jak govorit po Slovakia, ty vole. Ach jo. Tohle není možný. To je jaký dítě asi, si myslím. Jo, hlavně to nezapínej. Dáme 5. Tě větší sranda. Tak kde? Nech těch 10, no. Ale chce to vyrovnaný tým nějaký. Jo, ono se to launchne samo, jo. No tak aspoň dáme takhle. Ono teda moc lidí, ne, tyjo, lidí. Moc peněz nebude, jo. Už jsme takhle ve 4, ale aspoň něco. Jinak doufám, že všichni koukáte takhle aspoň i do konce.
Ale co se týče toho, co se týče, jak jsem říkal, že budeme něco natáčet s Káhirou, tak dokonce už máme vybraný co. De facto čekáme jenom na tom, až ta hra vyjde. Ale nebudu vám zatím prozrazovat vůbec, o co se jedná. Takže jediný co, tak můžete zatím hádat. Shodli jsme se na tom, myslím si, že vás to určitě bude bavit, nicméně, nebo alespoň nás to hodně baví. Tyhle ty věci. Ale nebudu vůbec do toho brousit, ať to neprozradím. Takže ať jste natěšený. Já jsem zase s nějakým omy, já jsem zase proti. Zase budeme dva Češi proti sobě. Co to bychom šli jako... jako bratři. Jak to říct? Tyjo. Bratři Bruc. To je divný. Ne, nebudu to radši rozvádět. Jo, teď se nám to nějako griblo, koukám. Slyším jako turbínu motoru, ale to je tak všechno. Tak doufám, že nám to nějak nekiksne. Vím, že jsem to říkal už několikrát, ale přemýšlím nad nějakým streamečkem. Ale nevím, kdy přesně ho udělat to. Tyjo, tak ale šup. Tak jdem na to. To se mi líbí upřímně docela víc. Co to jako je? Winner. Co to bylo? Jo, vyhráli jsme. Ale vlasy zdas. Asi se odpojili. Proto byl takovej lak, nevím. Aha. Takže jo. Se to teda nelíbilo, ale dobrý. Hele, koukneme se do free modu teda. Protože už natáčíme nějak více jak půl hodiny. Vím, že u toho GTAčka to úplně nejde vrazit do půl hodiny toto video, ale zase pohybovat se v nějakých dvou hodinovkách. Na to si myslím, že jsou spíš pak jako záznamy ze streamu. Ale těch půl milionů gift, ten se mně docela líbí. Teďko tam je, já nevím, kolik tam může být. Jsme tam měli 600, 700, něco přes 700 tisíc tam bude teďkon. Takže zas nějaký prašule. A přemýšlím, do čeho je vrazit, jestli si fakt našetřit na nějakou výdělečnou činnost, když to tak řeknu, něco, co nám bude házet money. Asi jo. Než zase kupovat nějaký třeba auto, tak asi bych to vrazil do něčeho, co nám střelí nějaký peníze. Takže buď ten hangár, vlastně, jak se tomu nadává. No, teď mě to vypadlo, prostě ten bunger, bunger series, myslím, že se to jmenuje dokonce. Prostě bunger. A... Nebo několikrát zajímalo, co to je to mobilní operační středisko. Abych se klidně, já jsem ještě vůbec do toho nezabrousil. Ani co jsem hrál jako mimo záznam nějaký GTAčko předtím. Myslím jakoby na tu jiný postavě. Tak mě docela zajímalo. Vlastně co se týče toho, tak já vám to ukážu. Jenom si převedeme... Penízky, ať nám je nikdo nečorné. Nebo nečorné, aby nás nikdo nezabil a ty peníze by nebyly fuč. Ono ne teda všechny, ale aspoň i něco. Ty jo, a to bylo... Worst. Jo, hele, tohle je to modrý, co jsem předtím hledal. Jo, aha, tady nějaký ten. Buď to part of casino, bych klidně šel. A nebo pak mě vždycky zajímalo vlastně, co se týče, kde jsou. Jak jsou tam tyhle cty. Import, export.
Bartov. Jo, což mě docela taky zajímalo. Ale to je někde součástí toho. To je někde tady součástí kanceláře, myslím. Tak to máme daleko, 3. No, tak to no, 3:38. To ještě jde. Dojedeme tam a jenom koukneme, kolik to stojí, nebo jak to tam vypadá. Tam vlastně ne, tam už vlastně můžeme začít s tímhle s tím. Už si to vybavuju, tak možná spíše si... No, no to je asi... Asi jedno. Teď co? Jiný nápad. Tady vykrademe nějaký obchod. Aspoň na závěr něco. Nějaká akce trošku. A tím bych to asi utnul. Protože tam je to stejně spíš jakoby to se můžeme vrhnout třeba v příštím díle, nebo uvidíme, jak nám to vyjde. Nebo třeba i na nějakým tom streamu a tak dále. Ale... Jo, tak jsem myslel... Jo, ale docela se to povedlo. Nezdar. Hele, tady ten bude dělat nějaký nepravosti. Ty táhni. Tak co to bylo? No tak si je naberem sami, no. No to jsme si moc nepřivydělali teda. Hele, kámo. Tam zdrhnul. No to nemám teďka čas zkoumat. Ještě vezmeme ten druhý. Samozřejmě se ztratíme fízlům. Jo, takhle to bude nejlíp. No ne, já to auto ale potřebuju, vole. Tak uvidíme, hoši, kam si za mnou troufnete. Bych to musel vyjet nejdřív já, tě. Hop. Jsem chtěl zmáčknout předtím tohle, ale dobře. Jsem nenápadnej, ty jo. Úplně přesně vím, jak to zakončíme. Čau hoši, neviděli jste tady nějaký podobný auto mě? Dobrý, sice policajti jsou všude kolem. Ale to bych asi úplně neřešil. Tady je zase nějaký. Já vždycky nevím, jestli... Dělej. Jdi do hajzlu. Dělej. Nechceš mě to ještě rozměnit? Nazdar. Musíme se zbavit svědků, toho hlavního. Tak jo. Heli, helikoptera. Počkej, kam to jedu? Já potřebuji spíš na druhou, ale... Ne. Jsem dobře, jo, tamhle potřebuji. Co do dnu. Oh.
Vezmeme si letadílko. Super. Tak, zakončili jsme to. Jako zajímavěji, co aspoň trošičku. Teda aspoň doufám. Jo, tak to na to nemáme dostatečnou rychlost. Dobře. Tak jo. A tady se s váma rozloučím, protože říkám, nebudem to natáčet na 4 hodiny. Nebo na 2. A já doufám, že jsem tento díl líbil, pokud ano, zanechte like, potvrďte odběr, určitě budu moc rád a budu pro vás točit jenom dál. Nezapomeňte mě sledovat na facebookových stránkách a nově i na TikToku, nebo respektive teďko už to není zas tak nově, ale na TikToku nezapomeňte sledovat. Mějte se, čus čus. Yeah,